Teď se mi podařilo dostat k mikrofonu opravdu ikonu české bojové scény Petra Macháčka. Petře, zdravím tě. Ahoj. A ptát se tě na to, jak jsi byl spokojený s výkonem tvýho svěřence, je skoro asi zbytečný, ale já se tě přesto zeptám, jak jsi byl spokojený s výkonem Adama Audiho? Já nejsem nikdy spokojený. Já jsem rád, samozřejmě, když ty kluci vyhrávají, to je jasný, ale v první řadě se snažím, aby nabírali stále zkušenosti, protože amatérská scéna je pro nás jenom přechodová věc před profesionálama. Dokud nebude tohle ten sport na olympiádě, tak je to opravdu jenom přechodová věc a snažíme se pro to, aby byli co nejlíp připraveni na profíky. Takže Adam Audi v prvním kole odvedl tak 70% práci toho, co měl dělat, ale v druhém kole už to samozřejmě vyrovnal. Chtěl jsem, aby to teda trvalo malinko díl, cítil jsem, že bychom mohli zaúřadovat hned v prvním kole, ale tím bychom nenabrali ty potřebné zkušenosti, takže chtěl jsem ukončit ten zápas až na konci druhého kola a tam to trochu urychlil, musím mu vynadat. Tak za to bys mu neměl nadávat. A já se tě ještě zeptám, kromě Adama Audiho, máš tady ještě nějakého svého zástupce, svého gymu? Bohužel tentokrát ne, obvykle každý rok sem chodíme rádi a dáváme tým vždycky tak 10 lidí. Letošní kalendář termínový, protože zápasíme v mnoha asociacích a v mnoha sportech, tak nám to neumožnilo. Dost se to tříští, pár špičkových mých bojovníků je zraněných už ze zápasů, co proběhly, takže bohužel jsme tentokrát nemohli nastoupit. I tam byly nějaké trošičku takové bafuňářské tahanice o reprezentanty z různých sportů, což mě samozřejmě hrozně mrzí, ale letos se nám bohužel podařilo vyslat jenom jednoho reprezentanta. Kam? Sem? Sem. A tak ty se pohybuješ napříč různýma asociacema, že jo, samozřejmě tvůj sport číslo jedna bude asi thajský box, kde vaše asociace je IFMA, takže Adam Audi soutěží i v této asociaci? Ano, soutěží v této asociaci, ale jak si momentálně stojí, teďkon ti nepovím, protože mám hrozně moc bojovníků a nepamatuju si všechny. Dobře, já ti každopádně děkuju za rozhovor a budeme vám přát co největší úspěch, protože českým reprezentantům se tady zrovna moc nedaří. Je vidět, že prostě ta asociace VAKO je pro nás to, co pro vás IFMA, kde skutečně je to velice prestižní asociace, která tak jako vy usiluje o vstupu nebo účast olympijských her. Takže ty borci, který sem jezdí, tak jsou hodně dobře připravení, zvláště z toho východu. Sleduješ mimo zápas svého svěřence i to dění vůbec tady jako okolo, tu kvalitu turné? Bohužel mi to tentokrát neumožnil můj časový harmonogram, já jsem přijel z několika tréninků, rychle odkoučuju a jedu vést další 4 tréninky, takže říkám, máme to teď velmi nabitý, je samozřejmě začátek sezony, ale ještě se vrátím ke sportu číslo 1, u mě už momentálně sport číslo 1 je MMA, amatérské MMA, které vidím v obrovské budoucnosti a samozřejmě i přechod pro profíky, takže pro mě už sport číslo 1 je MMA a to si moc přeju, aby šlo nahoru, stejně tak jako kickboxing. Tak já teda, abych se přiznal, moc nesleduju scénu MMA, já se snažím zůstat věrný kickboxu a boxu, ale nicméně vím, že ten sport se nesmírně dynamicky rozvíjí a nabírá na popularitě nejenom u nás, ale celkově ve světě. Takže nebudeme rozebírat MMA, já se tě ještě zeptám na jednu osobní věc, nemusíš mi na ní odpovídat. Už jsi se bavil po rozchodu s Ondrou Spejblem Hutníkem? Jo, bavili jsme se mnohokrát, já myslím, že už to máme vyříkaný tak nějak. Myslím si, že Ondra je mladý ještě a nemá to úplně v té hlavě tak srovnaný jako já, takže s některýma věcma se budeme muset ještě trošičku vyrovnávat, ale já s ním vyrovnaný jsem, prostě je to mladý kluk, vyletěl z hnízda, já mu přeju mnoho štěstí, stejně tak jako ostatním borcům, kteří ode mě odešli z jakýchkoliv důvodů. Myslím si, že s někým jsem se nerozešel ve zlém, a nebo alespoň z mé strany, a já jim přeju všechno nejlepší na jejich další cestě. Tak to jsem rád, já jsem četl váš rozhovor v bojových sportech, kde jsi se k tomu rozchodu vyjadřoval jak ty, tak Ondra, a oba dva jste se k tomu stavili velice rozumně, což mě nijak nepřekvapilo, i se mi to líbilo, protože samozřejmě víš, že i já působím jako trenér a ty rozchody nebývají vždycky úplně nejšťastnější a bylo vidět, že opravdu vy jste oba dva byli nad věcí a že jste asi zůstali, asi nevím, jestli přáteli, ale prostě furt ten dobrý vztah mezi váma teda je. Já si myslím, že ano, samozřejmě, že to bolí, strašně to bolí. Vidím, co jsme ještě všechno mohli dokázat, ale možná, že to už jako bolí jenom to moje ego, ale ne mě jako člověka, takže jsem úplně v pohodě.
Tak to jsem rád, jako v pohodě vypadáš a já ti děkuju za rozhovor a budu se těšit, že se uvidíme na nějaký další akci a možná ještě tady, protože Adam vypadá na to, že na ten gala večer se dostane jako jeden z mála českých zástupců, takže určitě toho využijeme a ještě si popovídáme. Díky za rozhovor. Já se moc těším taky, že se uvidíme. Měj se hezky a všem divákům příjemný koukání. Ahoj. Díky, Pro Sport 5, Milan Dušek a Petr Macháček.